Kámo, náhlo by neměl pít, podle mě. Ježiš, tady ven. Takže uličky svítil? Jo, jdu. Naši tanky jako... Počne. Ještě chce jen na medu? Už není někdo, jsme přes kole, jo. Jedna, dva line? Kole. Kámo, já jsem se vzal sám, kam, protože se jsem do zónu. Do píči, teda kole, jo, ale. Je to osmičku, si tam pušu, by the way. Ne, tam je pať pomoc se svítěvě, ne? Na kole jsou dva. Pojďte tam. Je to tam dáte ve třech, jako. Tady se dá pořád vynáhru, aha, ale. Uličku tam udržíte, no? Pojď double pick, musel zabít. Ale. Dobře, už to nepíkuje. Pojď. Dělám to dvoustavku. Jsem tady a to pojedu vzít a vyběj na C-čko lineu. Jo. Si tě vyjede tak co vy. Budu to netrade. To ještě chieftain, ale... Podlo? Odjeď, jsem. Že i kdyby jel, jo? Jo. Mhm. Nebude chtít se skrpovat, tak mu jde track. On se opraví a pak mu jde dát druhou. Nebo tady zůstám tady. To vyjet prostě. Tam hýta. Nic tam nejde. Na tracku. Sorry. Tam dáš mu jednu? Jo. Hoš, ty vole, čarodejnice. Mám hlasiče?